Dříve než existovaly film a fotografie, existovalo samozřejmě výtvarné umění, existovalo malířství. A kde jinde tedy hledat radu o tom, co to je kompozice, než právě u malíře? Jsme na nejmenším náměstí v Evropské unii, na chalupě známého českého malíře Ivana Svatoše. Dobrý den. Dobrý den. Vy zde zcela náhodou stojíte u plotu, jak to tak bývá v těchto pořadech. Tak co to vlastně kompozice? Podle čeho vy komponujete nebo skládáte obraz? Kdybych měl vysvětlit definici, tak kompozice je vlastně umění dekorativního uspořádání výtvarných prvků, které má výtvarník k dispozici. Ty prvky, to je lineární kresba, barevnost a světlo. A potom jsou v tom v obraz, aby byl úspěšný, tak nutný ty harmonické vztahy, ale ty vytváří vlastně výtvarník a malíř sám vlastním citem. Je to individuální a každý člověk má jiný prostě názor na to a proto jsou i ty obrazy tak zajímavý, že vlastně každý působí jinak. Člověk, když začne malovat obraz, tak by si v první řadě měl uvědomit, co vlastně chce. A to platí i pro video, pro amatéry, pro fotografii, pro všechno, co vlastně chci fotit, co je důležité. Máme tu městský motiv, chrám svatého Mikuláše, jsme v Praze. A teď já schválně budu tak provokovat. Proč třeba to okno tady nemáte blíž k tomu rámu, proč ho máte tak a není třeba kus dál, to je věc citu, nebo je to nějak naměřené, nebo... Určitě to otázka citu. Tady vznikla vlastně zeď, která vlastně je rušená tím stromem a kdybych toho okno dal sem, tak už by to rušilo vlastně tady tu fasádu těch oken s těma vikýřema. Ten obraz se komponuje dopředu jako celek, že? Je to hodně složitý motiv. Ve starém Řecku, tuším to bylo 300 let před naším letopočtem, Euklides se vytvořil takový vztah, který Platón vlastně nazval řezem a později dostal název zlatý řez. Byl to vlastně poměr, je úsečka, má dvě části, zase ten poměr je 13:8, to číslo je tam asi 1,6, toho poměrový číslo. A vlastně vztah těch dvou úseček, té menší a větší, je vlastně to číslo, které je tím zlatým řezem. A když maluji obraz a komponuji, tak ten zlatý řez je vlastně ideální místo pozornosti. Vlastně je to mimo ten střed. Ve zlatém řezu mám tadyhle chrám svatého Mikuláše. A kdybych si to otočil, v podstatě tak ve zlatém řezu se opačně, když mám tady tu větší část, jdou tadyhle ty dva chodci. Velmi zjednodušeně řečeně by se to dalo říct, že se, když rozdělím tuto část na tři části, tak vlastně vždycky ta druhá třetina... Bylo by to zhruba, hodně zhruba. Zhruba, ano. Dvě třetiny a třetina, ano, je to teda hodně zhruba. A to tež se dá mluvit potom takto? Dá se uplatnit ten zlatý řez i na šířkové straně. V podstatě zlatý řez mě vznikl tady akorát na horizontu vlastně toho starého města a nového města na obzoru zádu, že? A tady je vlastně